Tak jo, jedem znova. A já si to tady označím, ať se pak zbytečně nezdržu, ještě rychle zkontroluji inventář. Vezmem to tady na anomálii, pak rychle sem. A bude to jedna báseň všechno. Rychle ověřím, jestli nepotřebuji nějakou výrobu ještě tady vymyslet. Nemáme šípy, takže tady můžu dát nějakou jinou zbraň, třeba o trošku užitečnější, a ne, že bychom nějakou měli. No. Jako nejsem na tom úplně nejlíp, doufám, že se nám to nerozbije všechno, no. Protože přece jen jako nedostáváme zrovna buch ví co teda. A jako zbraňové kladivo dostaneme za docela důležitý příběhový úkol. Nevadí. Označíme si máme, hodíme hnipec. Tady bylo něco divného teď na tomhle tom. Tak, vyspali jsme se, volečilo nás to a jdem na to. Musíme tady ťuknout nějakou tu noční aktivitku, dámy a pánové, zase, že jo? To je takový větší adrenalin přeci jen. A to chceme. A to chceme. Jo, jak tam vypad. Bylo jak... Jak když jdeš večer z hospody prostě, no. Mně se úplně nelíbí teď ta možnost... Hello. Ten pán chce pomoct. Ale a my jsme ho stihli se mu tamhle řízkačímu zmetkovi vyhnout. No nenecháme ho tam, že jo. To by nebylo fér. Tady máš. My to stejně máme vlastně po cestě, takže to ani nevadí. Jo, aha, tam, jo, tady. Počkej, pardon, já jsem tady zapomněl si vzít odměnu. Posilovač regenerace, dej mi to a já frčím. Takže dobrý den. Jak se nespadneš? Už běž dolů. No. Tak, mějte se tam. No tady toho stejně moc není vlastně, no. Už jsem se bál, že ho nechytnu ten žebřík teda, no. Ne, že by mi to vadilo, ono přece jen taková vejška to nebyla. Tak. Tam někde. Jasně, tady máme anomálii. Takže si to tam vyřešíme s nějakým... Pardon, s nějakým pánem. Tak. Kde pak je? Tamhle ho máme. Ale... Nevím kam jdeš, já se na to vela vezmu tohle. Jo, tak ty seš najednou nějaký živější, hele. Ale od toho tady mám tohle. Aha, a ještě tady máš na sidle. No. Tady zase máme takhle pána, který nehodlá lehnout. Kde? Tamhle. On se léčí takhle, jo. Hm.
To by ne teda. Ježišmarja, ty jsi nějakej. Neutíkej furt, jak tě mám pak tady zrychtovat? Jo, on mě trefil. A na to mám 2 minuty, jo. Aha, on je to ještě časově omezený navíc. Tak to musím se pospíšit. Pojď, pojď. Tak. Teď tady vyřešíme ty zbývající problémy jenom a hned to bude. Tak, je to hotový. Už bylo o poznání těžší, co si budem. Než ten první. Ale to nevadí, tak je z něj unikátní trofej. A tu přesně potřebujem. Dáme si nějakou tu houbičku. Tak jedem. Už tam jdu. Tohle já si nenechám ujít přece. Inhibitor, ještě tam máme 23.04, to si jenom určitě tam tu astrovan zahájit. Zatím se mi potvrdilo, že když tam v noci vlezu, tak se tam kluci nevrátí zombícky. 2, super, jen tak dál. A když se chci podívat tady, tady to vypadalo, že tam je taky taková ta budka, ne? Tam můžu něco vybrat? Ne, tam se úplně ani nedolezu. Dobře, tak jdem na tu druhou. Tu máme tady. Spadnul jsem přesně tak 10 cm. Vřešťan. Jo, to jsou projektily. Wow. Nikdo si nás nevšimne, samozřejmě jsme úplně nejvíc tajný. Tak ukáž, já vás tady prohledám, prošacuju, protože máte trofejky a já si vyrobím nějaký ten noží házecí. Mně se popravdě celkem líbí. Tak a jedem tam 70-80 metrů jenom, takže jsme hned za rožkem. A že já tady určitě budu řešit ten stejný problém jako posledně, že prostě nevím, kudy se tam vyškrábu. Ale ono to nějak půjde. Jo, tudy třeba to půjde, že jo? Je hezký, že jsem poslední les z té druhé strany potom dost vysokým lešení, což byl asi velmi zásadní problém.
Tak jdem na to. Level 4. Level 4 zóna. Já se tady ohřeju, trošku se upálím, trošku se tady ještě ulečím a jdem do aktivní karantény. GRE na level 4. Dáme a pau. Vstupuješ do zakázané oblasti. Jasná věc, jasná páka. Bude tady. Alternativní cesta dolů. No, tak dobře, už se z toho malem nestala nealternativní. Ale já to chci vzít tudy. Já se tady nebojím. Já se nebojím ničeho. Jdem tady. Aha, jasně. Tak nic. Open, please. Sezame, otevři se a jdem tam. Kde pak máme? Kluky, strakatý. Jedno tady, není problém, my si ho, oh, my si ho obejdem, tady je takhle jako úplně potichu, na tajňáka je tady takhle trošičku, to je, pojď sem. Tak, díky, víte zas. A kde tady máme, nějaký lutíky, ne, nějaký, já chci nějaký předměty, ale nějaký pořádný. To je tohleto. Co? A, dobře, dobře. A, inhibitor máme už blíž, to bude tamhle to fialový. Tady nějaký ležej. A už vidím inhibitor. Tak jdem na to. Dvoj. Ten je ale nervózní. Ale jako teď bych zapřísáhl, že jsem to možná si myslel, že to stihnu, no. Očividně ne. Ježiši Kriste, ale ty na mě skočíš z pozorovu, že já nemám ani možnost tě vidět. Pane. No, já jsem úplně nestih, ale nevadí. Teď už jsme dobrý a jsme v pohodě. No, ne tak úplně ještě. Teď už jo. Dole jsou sice opatrně nervózní, oni asi slyšeli tady kuky. Z toho budou takový jako ne. Tak z toho budou trošku asi načatý, ale to nevadí. Ne, ne. Tady já mám něco dlužíš. Je furt ne, jo. Musíme takhle na tebe trošku tady oříšek rozlousknout. Kam jdeš? Další? Ne, ty jsou tam nějaký zamrzkaný teď. A kudy? Jasně. Těžký zámek. To se nám teď, tohle se přesně hodilo. Takhle rychle ho dát. To se hodně hodilo. Tady vezmeme krystal. Je to naše. A nevím, už se mi to tady nelíbí. Zavřeno zevnitř, takže to obejdem. To nám ničemu nevadí, tady už nic není. Ahoj. Tak. Hm.
rozdupnout. Jako to ten jeden úder, který dostanu, i takhle zariskuju, protože tady v těch vratech dostávali všichni dohromady. To to odpálilo. To byl solidní homerun. A ve čtvrté směně... Cože? Ty nevíš, co vlastně chceš. Zvedáš se, laháš si. V sedmé směně... A ve čtvrté ne, to by bylo moc levný. To by nestalo za to ještě. Tady zelený. Zelený dejchátko, pan astmatik. Tak, co tady máme? A hned ten čas letí rychle, že jo, hele, 4 hodiny ráno, za chvíli bude sluníčko. Nám vlastně jakoby nehodí. Tím díl by to trvalo, měli bychom násobit za noc, což by se hrozně moc hodilo. Ale, hele, buďme rádi, že to tady aspoň proboucháme. Ještě nám určitě zbývají nějaký další patra, takže za vteřinku to nebude. Ještě nám hlavně zbývají další tady pánové na holení. Tak. Rozdupat, rozdupat, oříšky otevřít. A modrý. Antibiotika a jinak nic. A počkat. A tady se pak vydám opatrnit, dobře. Nevadí. Otevřít zámek. Snadný. Snadné, takže než jsem chtěl říct, že i pro nás snadné, ale asi ne až tak moc. Tak já nevím už. Dej, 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 inhibitory, dej. Ty já chtít, pany, ty já chtít. To je cesta ven, to je cesta ven, otevřít. A jdem. Jdem opatrnit. Do kterého se nedostanem, nevadí. Fuck jo. Aha, tak jo. To byla asi určitá cesta. Jak se dostat o kousek dál? Vejtách, dobrý den. Já si vezmu tu sekerku. Aha. Dej mi, co mi dáš. A... Jo. Tahej, jedne, tahej. Pumpička, jedem. Že chtěl jako nějaký věci vysvětlit. Ale teď na tebe nemám čas, nemám staminu. Ale tak jako jak to mám do prdele vidět aspoň. Ty kreténe jeden. Čím nám skončila noc, jo, už to je, není dobrý, ne? Ne, ještě neskončila noc. Předbíhal jsem, dámy a pánové, předbíhal. Ještě tady máme pár, co můžeme pořádně potahat a dostaneme za to pořádný zkušenosti.
Ne, že by to nějak jako zatím to vypadá na bonus 100, já nevím, tam se to pak nějak násobilo. Asi budu věřit, že to je tím, ten násobitel bude tím sledováním, jak moc. No dobře. Bude stejně tak dobře jako předtím. 25 vteřin, nevypadá to moc dobře teď. Vypadá to, že použijem tohle. Ještě druhý, ať jsme safe. Tak. A jdeme páčit, jdeme páčit. To se mi nepáčí. Tento progres, páčení. Tak ale jak to je, to se nikde ani nepohnul. Tady. Ale tam. Nějaký krutý, přísný loot a paramedické ten. Mně se ty paramedické tenisky začínají celkem zajídat, už jich mám jako tak moc, že to nedokážu spát, nebo už jsem jich našel tak moc, těch artefaktových, že se mi to jako, a možná už, ne, ne, děkuju. Že už se mi ty tenisky možná i špatně počítají, jako. Jaj, hele, tam jich máme však. Zamčeno zevnitř. Otevřít zámek střední, ok. Skoro z první, hele. On není co dodat. Tak, dejte mi další inhibitorek. Máme tady jeden. Jeden. To není dobré. My víc chceme. Běž. Tak to vidím asi na jednoduché řešení tady teď, ten moment. A já jsem hloupej, říká, já vlastně můžu rozhánět kvalitně tím letím, že jo. Co ty strýku jdeš z toho běh teď? Mrzák jeden. Co chtivý najednou. Vojenská lékárna, inhalátor. Tak, zase opatrně, tohle si jasně, tak to si můžu otevřít, výborný teď no. Jenže když tam skočím, tak samozřejmě zase můžu hledat prd tam. A tady bylo zelený, zelený, zelený. Ale tam nějaký modrý, tak proto ještě dojdu. Takhle, všechno tady vylezu no. Ulečíme. Tak jo. A no, kde ale? Devět metrů? Tak tak mi asi nezbývá nic jiného, že to bude dole, ne? No, jako tady, ne, že by mělo být tady ve skříni, jo, to jenom. Ty tady. Přebírám, co mi náleží, ale co jo, asi to bude dole, no. Jdeme opatro níž, uvidíme, co tam najdem. Tadle jednoruční zbraň zatím není až tak jako super silná, no. Nebo ona takhle je silná, špatně jsem to řekl, je silná. Problém je v tom, že není, nevydrží no, tak dlouho. Dvacet metrů. 16 metrů. Tak
Takže on skočí i skrze zeď. On vlastně dokáže absolutně všechno. Je volatile. Jakože vážně. Oh. Cože další? Jo, oni přišli zvenku. Oni přišli, že je tam světlo, že jo. Okej, takže... Já jsem tady dostal dlouho. Do... Už vidět za soumraku, a to chci tady doťuknout, no. To se mi nelíbí. To tady hlavně budu muset se celý proběhnout, že jo, zase. Tak nějak prazvláštně. Do prčic. Chybička se vloudila, no, dámy a pánové. Chybička se vloudila, to se mi... No, to už taky vím. Já, co když to vlezu tamhle přes stup? Já nevím, jestli tam můžu dolíst přes ten stup teda přímo. Vozkoušet to můžu, že jo. Pusí mě to tam? Ne, musím teda přes tu střechu, no. Nevadí. Lezu tam. To musíme dodělat, jako... To by nešlo, kucí holky. Protože prostě jednoduše... Ten inhibitor, který tam je, ten jednoduše patří nám. Nikomu jinému. Jenom by to asi chtělo možná pořídit nějakou pořádnou dvouručku, ať to tam čistím jen tak, ať to lítá tam a zpátky, no, ale nedaří se. Nedaří se, čete? Nedaří. Okej, taneček. Chceš doma běhač, víš? Blbče. Je taky najednou, záhadně, dva rovnou. Rovnou ne dva, ale prostě 3000 vás. Proč je tady ještě volatile prostě, z jakýho důvodu? Tady ten mrzák furt je jako. Nemají už být pryč. Tak zkusím tady chvíli líčičku počkat. Jak to s ním bude. A vydržte mi půl minutky. Tak jo, jsem zpátky. Jsem tu, 20:45. Možná už je čas se tam kouknout. Bude tam ještě pan Volatile? Co? A je tady. Proberu, já doufám, že už kluci běhli ven, jako. A nebo že jich tady nebude takovýhle množství, když to bylo úplně neúnosný. Nějaká zbraň. Počkej.
Jako tyhle ještě chápu, že tady jsou, to je v pohodě. S tím jako žádný velký problém nemám. Ale nevím, jestli dáme to není. Nervózní nějaký volatile. On tam je za vrátkama, tak jako který nás nezajímá. Tady už jsem byl předtím, jo, ono to zůstane čistý, naštěstí to celý na nás spawnuje zpátky, to je důležitý. No jo, ale já furt, prostě hro, nemám jediný tušení kde. No, kdyby mi to řeklo nahoře, dole, prostě běž někam, nebo třeba do prdele. 14, 13, jo. Teď jsem byl. Zamčeno zevnitř. Jo, takže tady bych si to otevřel nějak, pak klíčem, ne, zamčeno zevnitř. Ej, stejně není, ale. Pardon. 18, běžím špatně, takže. Opatrovejš není, tak bude asi opatrovníš, já nevím. Ale co nám zbývá jinýho, než teď okouknout, že? Tak, tady už jsem to předtím taky očistili. Jako dole bude určitě ten velký pán s tou palicí, to bylo o tom žádná. Ale tady to je takový... Jaký? Jaký zvláštní, že mi to tady jako hlas. Hlásí ten inhibitor. Já ho fakt prostě nevidím 9 metrů. No to bude, to musí opatroníš, to prostě není možná jinak. Takže jdeme opatroníš. Já se to otevřu na příště, až to zase posadu a budu moc skočit aspoň dolů. To. Tak tady prostě v té poslední brvě musí být dva jednoduše, no. Tak nevidím, jak by to jinak bylo. Tady nic. No a můžeš mi už, hro, prosím, prozradit, kde? Protože mi to furt říká inhibitorný baj, ale... Tam bude u něj, no. U lbečka. Mám krystál. Zatím je prd, k čemu je. Jo, ukazuje to o patro níž ten jeden. Takže teď je otázka, tam musí být dva v té bedně, tam musí být dva v tomhle balení. Tentokrát. Tady asi nemůžu, že jo, to by bylo taky jako moc easy, jasně. Takže to po mně prostě a jednoduše chce zlikvidovat tamhle toho obrovskýho pancharta. Tak co ještě uděláme takhle, hele, já tady mrsnu lávničku. Vážně, ještě nestačilo? Ale mám z toho chutí se jít opatrovejš, tam jsem nějaký ty propambutanový láhve přeci jen někde viděl. Tak si myslím, že to nebude na škodu, ne? Chci tady jen tak jednu, dvě půjčit. Na chviličku, ale... Oh, je to taky pomalý, ale chápu asi, v rámci možností. No to nebude mít, viď? Vrtky lazerovna. Srdeka vážení a ťapaťa. Tak.
Oho, já se tady vozu, jo. No, ale on mi vysvětlil, že to nedělám správně teda. A je to docela na prd takhle, co si budem. Ojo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 j
No jej, danany. Zácná, tak přesně to jsem chtěl a... No, dobrý den. Mu chybějí nohy, no. A trošičku prej ta propambutanová lahev mu neudělala dobře po těle. Jako se mi líbí tady ta, tady ten stůl, jako, který se může člověk schovat, no. Tak mě zajímalo, jak by tohle to probíhalo, když tady ten velký pán s kladivem nejpadá z domu na dvakrát příjemně, co si budem. Tak, tady musí být prostě dva, to jinak není možný přece. Jo, je to tak. Imunita, musíme tam rychle bouchnout nějakou tu imunitu. Máme jí málo, asi zvených, milý zlatý německý. Tak, paramedická vesta, jo, jako bych to neříkal, prostě už toho paramedického vybavení mám tak moc, že už se mi chce blít, když ho vidím. No a tím jsme teda dodělali tady naší noční aktivity. A co to znamená? Já se ještě dojdu rychle, číhnu tady. Jo, jestli tam nějakým způsobem, doběhneme tam teďko v noci. Jestli tam nějakým způsobem se nedohrabu, že tam se mi nedařilo nic každopádně najít, já si tady trošku posvítím, není ani se čeho báš, jak už nejsme takový ořezávátka, aby jsme z nich měli takový strach přece. A každopádně ne. Tohle strach máme, protože máme strach z výšek, prej. Hop. Máme zas někomu prostě, ten zas leze venku a prostě je blbec, no. Leze venku, nemá na to vybavení. A pak tady takhle brečí, no. Ale neskoušej to, co prostě děláme my, víš co, jako. Nejden, to je jiný těsto, kamaráde. Ale jako, kdybych tady byl stovka, no tak hned mám pár levelů, že jo. Posilovat zuřivosti. O, jsem zuřivý. Ani to vyslovit neumím, jak moc zuřivej bych byl. Ani to neumím pořádně říct díky tomu. Houba, ještě jedna houba. Hermánky potřebujem, to mají velkou spotřebu. Oh,
Jako minimálně se mi to takhle fajn, jestli řadili, no. Máme nabitou elektřinku, máme nabitou elektřinku, nicméně problémem taky zůstává, že už nemáme nějaký dobrý zbraně, no. Takže to celkem za chvilku budeme rychtovat takovou klatřičkama pomalu, no. Teplákové, Jsou tady náhodou nějaký zbraně třeba, když už tady jsme? Ne. Ne, proč by tady byli? Proč by ta hra nám dala to, co potřebujeme? To by pak asi bylo moc snadný. Tak, 150 metrů. Mně se tady nelíbí úplně to náměstí, že se přes něj mělo vydávat. Ale tady by to šlo. Ne, tady by to nešlo. Tady by to šlo. No. To je tohle. To je tohle, proč jsem myslel, že to je nějaký kostel z nějakého důvodu. Nemocnice svatého Josefa, ještě to tady tak hezky napsaný. My jsme tam se nemohli vlastně vyškrábat kvůli malý výdrži, jestli se pamatuju správně. Takže já to teď zkusím proběhnout stejně jako posledně. A uvidíme, jestli teď už máme výdrž lepší. Ježiš, já jsem myslel, že na sobě má nějaký nádor, blbec. No. Tak to jsem neudělal šikovně, ejdne. To je mi jasný, jo, že tam je ten inhibitor, proto sem lezu, ale tím nejzásadnějším problémem pro mě zůstává, že nevím, jak se pro něj dostat. Nechci si otvírat nějaký návod na internetu, přeci jen si tu hru chci aspoň v nějakém rámci užít. Počkej. Dobrý. A jak mi tam říznul ten. Bosnatý drát. Tady jsme to zkoušeli vlastně posledně. A to bylo to, co nám nevyšlo, že jo? A se bojím, že to nemůže být ani teď, ne přece. No. Nebo moment. Nemám já tady nějaký ten, co bude obnovovat výdrž náhodou. Shodou okolností. Posilovat odolnosti vůči elektřině, zuřivost. Imunita. Tak nemám. Nemám a pochybuji, že to můžu vyrobit, že? Nebo ne? Posouváš výdrže? Jo. Tak si tady vabouchnem. Housenice čínská. Dáme to do inventáře. Uvidíme. A tady. Ne to je? Co to bylo? Tady. To je on. Jo. No, tak jsem asi úplnej blbec, že jo. A dobře, prostě dobře mi. Máme inhibitorek. Nebo asi jo, už ho vidím.
Vezmem tohle, nahoru se vyškrábím pro domeček. No ale jak se vyhrabem nahoru pro domeček? Jo, takhle. Jak já zjistím, jestli to mám, jo, tamhle už to vidím, že to mám aktivní ještě. Tak tomhle jsem, a tak tomhle už skupem nevěřím, no ale. Ježiši Kriste. A cože? Tak jo, no. Tak dámy a pánové, já se s vámi loučím, protože tohle skončí na zemi. Já jsem se odrazil moc brzo. A ten domek asi vlastně ani potřebuji. Já ho tam nechám. Já tam vylezu někdy až... Až jindy. Tak jo. Pomoc, poplach, pomoc, pomoc. Proč poplach, co poplachuješ? Ježiš, tady je úkol. 30 metrů dole. No, jako by... To myslíš vážně? Ježiš, pusce ne, ty hňupe. Ale on se nás absolutně nevšímá. Ale já bych tak tušil, že asi budeme muset zabít. Že jo? Aby... Lehčí, než jsem očekával, popravdě, dámy a pánovi. Mnohem snažší, než jsem původně chtěl. Až nelze použít nepřátelé blízkosti, ale tady můžu použít klíček, že jo? Sezame, otevři se. Upupipupupidup. O, ničitel. Oh. Vojenská lékárnička. Hele. No. Tak si dám dáme ničitele. Jednoruční kladivo. A vypadá fajnově. Já tam dám zase plamen, ten se mi teda líbil. A tady dáme... Jet. Ať to máme tak nějak jako... Zesílení na 83, to je parádnička a tady dáme vůdce gangu, to jsem celý já. Nejsme žádní stranci. A dobře, takže jo, ještě tady, hele. Střední. Nějakou masitou další zbraň by to chtělo. No a ta tam není přesně. Tak, jenom vezmeme ten úkol, ukončíme epizodku. Je to tak? Museli jsme pobít tady pana velkého. My name's Wash. Ty vole, kámo, pro tebe to nevypadá dobře, no. O to je fakt šlechetný, že zachránil jsem při ty, ty UA, co tady děláš? What are you doing here? I'm afraid that's top secret. No. So you're a spy. Aha. Locals about you? All right, I'll tell you. It's a secret, just not a military secret. I was supposed to meet a girl here, from the bazaar. Don't see anyone here. Looks like she stood you up. This wasn't a date. We wanted to leave the city, get beyond the walls. Yeah, it's not that easy. We would find a way. Why do you want to leave? Chloe's had enough of there being shortages of everything at the bazaar, especially water.
But the bazaar has water now. Mm-hmm. Chloe doesn't know that yet. She lives outside the bazaar. You just go to her and check. I will. And can I ask you a favor to save time? I'll go to Chloe's place. Can you go to her friend Liz's? Chloe's always over there. She lives at 25 Wuthering Mews, third floor, above the old vegetarian restaurant. It's near the clinic. I'll see what I can do. Thanks. Let me know over the radio when you get there. Děkujem ti, šefe, ale tím jsme pro dnešek skončili. Tak, já se tady schovám jenom do domečku, ať... mám zítra nějaký příjemný překvapení a... všechno to je v největším pořádku. Tak. Dámy a pánové, já vám děkuju za dnešní sledování, jdeme spát, jsou skoro 4, respektive 3.59, takže prakticky 4 hodiny. Děkuju za dnešní followy, děkuju za sledování, komu se tady bylo, přijďte zas, pokoukejte, pokecáme, bude nám jako příjemně určitě, se vsadím, no, najdeme společnou řeč. Zároveň každýho poprosím, klidně se podívejte na YouTube, dám tam záznamy ze všech streamů a když tam dáte odběr, taky budu rád. Odběr, zvoneček a tak dále, když to všichni znáte. Takže díky moc, mějte se hezky a dobrou noc.